A jako třetí úlohu u toho cvičení máme, kolik procent objemu původní tyče bude tvořit odpad. No, teď bychom se mohli zamyslet, ale počkejte. Objem tyče záleží taky na její délce. Takže neznáme jí délku, jak můžeme počítat její objem. No, objem se sice mění s délkou tyče, ale procentuální část, ten poměr odřezků vůči tomu 8úhelníku zůstává furt stejný. Protože se stejnou částí se při prodlužující si tyči zvyšuje velikost toho objemu toho 8úhelníku stejně jako odřezků. Takže ten poměr je vlastně stejný. Takže my si vlastně můžeme vzít tyč, která je 1 cm dlouhá, taková divná tyč, ta je jedno, 1 cm dlouhá, aby nám to nekomplikovalo výpočet, cm dlouhá a z toho vycházet. To znamená, že nás zajímá rozdíl mezi objemem vlastně celé té tyče, plné tyče, a objemem toho 8úhelníku. A ten rozdíl je objem odřezků. To znamená, že objem je tyče o hloubce 1 cm a obsahu nějakého, vlastně když prostě použijeme vzorec pro výpočet válce a obsah válce, teda objem válce se počítá jako obsah podstavy krát výška. To je jasný. Takže, jelikož máme výšku 1, tak ji tam vůbec můžeme zanedbat v tom výpočtu a stačí nám πr na druhou, což je obsah podstavy. Pak bychom to vynásobili jedničkou jako hloubku, ale to nám vůbec neovlivňuje ten náš výpočet. A pak vezmeme obsah 8úhelníku, což jak jsme si už předtím řekli, je 8 BV. Tak. Tak a tady nakreslím 8úhelníček. A tady kolečko. Tak. A jejich rozdíl, jakoby objem těch odřezků, je jejich rozdíl. To znamená, objem, takhle asi by vypadal odřezek, to je možný, se rovná VO, V tyč, minus V 8úhelník. To znamená, že z toho nám vychází, že to je pi krát 2,5 to celé na druhou minus 8 krát 0,956 krát V, což nám vyšlo 2,31. Z toho nám vyjde po dosazení krát 2,31 1,968 cm krychlových. Takže teď máme odřezky a máme 8úhelník. Jak z toho zjistit procentuální část? Tak pro ty, co neznají, trojčlenka je strašně nádherný řešení. Takže máme 100% objemu, 100% je objem toho kruhu, že jo? Objem té tyče celkový. Takže vlastně je, jak jsme si už předtím řekli, 19,63. Je 19,63 cm krychlových. A teď nás zajímá, kolik je x je procent teď můžeme si zvolit cokoliv. Můžeme si zvolit třeba ty odřezky, ty mám vypočítaný. Takže 1,968. Kolik je to procent? Když zjistíme, kolik je z toho procent odřezky, tak ten dodatek k tomu je ten objem toho 8úhelníku. Ale ten nás nezajímá. Nás zajímá objem těch odřezků. Takže čím větší bude procentuální část, tím větší bude toto číslo. Takže šipky nahoru. A z toho nám teda vyjde x lomeno stem
se rovná, dám vždycky od spodu ty šípky nahoru, ve směru ty šípky se rovná a opět 1,968 lomeno 19,63. X se rovná tohle krát 100, takže to je 196,8 lomeno 19,63. To se rovná X se rovná 196,8 lomeno 19,63 a to je 10,02%. 0,2%. To znamená, že odřezku je necelých 10%, to znamená, že objem toho osmiúhelníku je 90 nebo 89,98 procenta.